Velký bílých Karpat. Nalevo je to kopec modlá z kaplí svaté Barbory. To je hrobka posledních a předposledních majitelů hradu. Je tam otevřeno až do půl páté. Můžete jít. Jo, ještě to snímete. Napravo volí kopec, který už dnes moc volí není. Mně byly nedávno prováděny vykopávky z období mladší doby železné. Také můžete vidět velké brno s rozhlednou. Dávám prostor na jakékoliv otázky a myslím, že prohlédnete, skládejte dolů po schodech a dejte se pozor na hlavu. Ještě potom tou cestou, jak jsem přišel já na stěně, tam je cedulka východu. A ty? Ty fotíš nebo natáčíš? Točím. Bež na ty. Tady se mi tam ten kousek. No, teď se. Můžeš na bokeriku, na zhodu. Já ještě vyfotím, ještě můžu. Jo. Kdybych plivl důle, tak... Jak se podívá? Ukáž? No. Musím jabka. Líčko. Tak to jsou... To je Ostrožská Nová Ves, tam to jsou Včerkáče, no. Tam, na vode. To se budeme vyskotnit. Jsou ty Ostrožská. No ty, pojďme. A ukáž prostor. Podívej, se moc půjde. Vyfuď nás na čustavku, Voldo. No. No, stačně, ale jdi do sem.